Ahojte všichni, já vás zdravím skrze tady tohleto video. Dneska bych vám chtěl sdělit jednu takovou myšlenku, která mě napadla. A to ta, že většina z nás se v životě dostala do nepříjemné situace. Do situace, která nás doslova paralyzovala. Dostala se k nám informace typu, že někdo nám zemřel tragicky, někdo na nás udělal nějaký podvod finanční a dostali jsme se do obrovských dluhů. Mohla to být situace ta, že tě tvůj nejbližší člověk, na kterém ti záleželo, podrazil. Ty jsi mu řekl nějakou informaci, otevřel ses a ten člověk tě za rohem pomlouvá, špiní a škodí. Těch situací v životě opravdu je hodně. A některé, ta informace, která se k nám dostane, nás v životě kolikrát doslova, jak jsem řekl, úplně paralyzuje. Nemůžeme fungovat, nevíme, co dělat, nevíme, kam se hnout, můžeme myslet i na to nejhorší. Taky se mi to stalo, kdo četl můj příběh na internetu, tak ví, že jsem na tom dně byl několikrát. A ten můj tip dnešní je to, co mi v těchto chvílích pomohlo. A první věc je ta, aby ses obrátil na svoji intuici. A to druhé je, aby ses obrátil na svoje srdce, protože to ti dá tu vnitřní sílu. Takový menší tip je ten, že pokud věříš v něco nadpřirozeného, nějakou vyšší moc, může to být Bůh, může to být vesmír, můžou to být andělé, může to být nějaká energie, v kterou ty věříš, tak neboj se a obrať se na tady tuhletu svoji víru, protože tato víra v něco vyššího ti dá tu sílu, kterou budeš potřebovat k tomu překlenout. Často se stává, že v těchto situacích hledáme pomoc u lidí, kteří jsou nám nejblíž. Důležité je si uvědomit jednu věc, ale že tito lidé nám můžou pomoct, ale taky nemusí, nejsou povinní. A my potom na to zůstáváme sami. Proto věř svému srdci, protože má jednu takovou skvělou vlastnost. Ta vlastnost je, že tě dokáže vyburcovat k tomu, aby si to zvládl. Já věřím, že každý to může zvládnout. Každý nosíme přece to bijící srdce v hrudi a věřím, že každý člověk má v sobě tu sílu. Jenom ji třeba neobjevil ještě, ale je tam. Proto ti přeju tady skrze tady tohleto video, aby si našel tu vnitřní sílu, obrátil se sám k sobě a zvládl výzvu, která ti zrovna třeba v tuto chvíli do života přišla. Užíval si život v hojnosti, ve zdraví, v lásce, v pohodě, s přáteli a vnímal tady tenhle ten krásný svět, který je kolem nás, protože, jak říkám, jsme tady na návštěvě. Čím jsme starší, tím víc to letí a užívejme si to tady, protože fakt dokáže být tady krásně, kamarádi. Já vám ještě jednou děkuju, užívejte a vidíme se třeba u dalšího videa. Ahoj.